Takže opět krásný den. Dneska mám zase radost z toho, že si na náš pořad 22 se udělal člověk ze Severní Moravy dneska, teďka mi to před chvíličkou prozradil. Je to Tomáš Kozma, vidíte, je to mladý, sympatický člověk, to znamená, dneska se ženy můžete dívat tím směrem na něj a ne na mě, na starého sešedivělého pána. Takže Tomáš, já vás strašně moc zdravím a vítám, jsem strašně rád, že jste si na nás udělal čas a vždycky v tom začátku dávám prostor našim hostům, aby se nám představili. Je to pořád o sportu, o výchově, o zdraví, o čemkoliv chcete mluvit, můžete mluvit, ale vždycky v tom začátku je to takový CVčko, aby jsme se dozvěděli, kdo jste, co jste, co máte společného se sportem a s těma disciplínama, který jsem jmenoval. Předávám vám slovo a otáčím hodiny. Tak, ahoj, zdravím vás, mé jméno je Tomáš Kozma, momentálně se věnuji masážím a józe, dříve od svých 6 let jsem dělal judo, jsem mladší brácha oktagon šampiona Davida Kozmy a judo jsem vlastně dělal do svých nějakých zhruba 18 let, kde jsem si uvědomil, že se chci sportem živit a v tom judu to úplně nešlo. Tak jsem se rozhodl, že přesedlám na MMA, že si to vyzkouším. A přišel jsem na trénink, kde vlastně jsme měli stejného trenéra, jako měl můj brácha. A o bráchovi se v té době říkalo, že to je jeden z největších talentů v Česku. A ten stejný trenér říkal, že mám ještě větší talent než brácha, že bych do toho fakt měl jít. No, tak jsem párkrát, zkusil jsem si pár tréninků a hnedka mi nabídli zápas. Tak jsem si to vyzkoušel a vyhrál jsem vlastně první kole asi za minutu na páku. Když jsem tam měl ty základy z toho juda, tak jsem si říkal, tyjo, tak jako asi tam nějaký potenciál bude, tak zůstanu do MMAčka, možná se tím budu živit. No, to MMAčko trvalo zhruba nějaké 2 roky a v tom jsem si taky uvědomil, že to úplně není jako cesta pro mě, že jsem do té doby pořád jako cítil jenom svoje ego a že jsem to vlastně nedělal kvůli sobě. Ale dělal jsem to vlastně proto, abych se vlastně zalíbil společnosti, abych byl vlastně obdivován ostatníma. Takže po těch 2-3 letech možná jsem si řekl, že takhle ne. Skončil jsem i s MMAčkem a dal jsem se na cestu, šel jsem více do sebe. Začal jsem se zajímat o jogu, začal jsem dělat masáže. Zpočátku to teda byly jenom sportovní masáže, teďka už se to pohybuje takhle spíše, že to jsou takové terapie, že mi tady fakt chodí lidé s různýma problémama, ať už to je třeba roztroušená skleróza, nebo Crohnova choroba, nebo něco takového. Takže tak s nima se pracuju, abych je dal trošku psychicky zpátky jako do pořádku. A teďka jsem se vydal tady tím směrem, no, cestou toho zdraví. Dříve jsem ubližoval lidem a teďka je opravuju. Já bych se trošičku, teda ten náš rozhovor, jestli můžu, rozdělil a začal bych ještě furt tím aktivním vaším sportem, který jste teda jakoby ukončil v tom MMA. Pojďme ještě říct, judo asi naši diváci všichni znají, ale řeknu, taková ta kategorie lidí, jako jsem já, který se i na tenhle pořad dívají, tak nemusí to MMA znát. To znamená, pojďme trošičku popsat, co to je za disciplínu, co to je za sport, nějaký jenom stručný pravidla tohohle z toho soubojového sportu. Tak MMAčko to jsou smíšená bojová umění, mixed martial arts, a jsou tam povolené, je to vlastně směs veškerých bojových umění, ať už to je zápas, ať to je box, ať to je tajský box, ať je to judo. Takže je to vlastně směs tady toho všeho a samozřejmě má to spoustu pravidel, nesmí se tam kopat do koulí, samozřejmě, nesmí se píchat do očí, štípat a tady ty věci. Každopádně dá se říct, že je tam povoleno jako téměř všechno z těch oficiálních sportů bojových. Já jako musím říct jednu věc, že protože zastupujeme profesionální sportovce a svého času se MMA jako hodně začalo propagovat, byly to mega akce, velký akce, asi se tam dali vydělat i zajímavý peníze. Sám jste o tom říkal, že jste k tomu trošičku prchnul i kvůli tomu, že jste chtěl dělat profisport a pokud děláte profisport, tak asi to není jenom o tom, že
se dobře připravujete a trénujete, ale potřebujete se taky dobře živit a uživit. A svého času jsem, nebo spolupracuju stále s panem doktorem Suchánkem, který je přes výživu. A on mi říkal, že přesně tyhle ty druhy sportovců, že jsou jeho nejlepší klienti. Jo. Že těm, když řekne, hele, budeš v uvozovkách jíst jenom tohleto zelený, takže oni si neskutečně hlídají stravu, úplně špičkově dodržují všechny věci. Můžete tohleto potvrdit, protože teďka řeknu, zase se vrátím třeba k tomu fotbalu, kde často vidíme fotbalisty, jak do sebe hulej tu klobásu a tak dále a nedodržují to, mají tam problémy. Je to tak? Setkal jste se s tím úplně stejně? Jo, já to vnímám tak, že zápasníci MMA mají vlastně ze všech sportovců asi největší disciplínu. Ještě bych tam možná dal i hokejisty, pak už na té vysoké úrovni, ale jinak mi jako MMAkaři přijdou jako lidé, kteří mají největší disciplínu. A musím říct, že taky vlastně od doby, co jsem skončil s MMA, tak ta disciplína šla trošičku stranou. Takže něco to má do sebe, no. Jste mladý člověk, to znamená, pojďme se zamyslet nad tím, dnešní doba, covidová doba přinesla to, že v průměru nám děti stloustly o 16%, což je neuvěřitelné číslo. Už předtím jsme patřili k těm nejobeznějším mladý generaci. Co pro vás, co vám sport dal do dnešního dne? Jste rád, že jste jako dítě, že vás rodiče přivedli ke sportu? A teďka řeknu, jaký dát návod rodičům, dětem, aby se začali hýbat, jak to udělat po těch dvou letech pasivity? Co byste radil? Já bych asi jako nic neradil, ale můžu říct, že jako dnešní doba je fakt prostě jiná. Co se týče těch počítačů, co se týče těch telefonů, těch různých her, PlayStation, tady těch věcí, je to prostě náročné. Dneska na ten dítě někam do školy a on se tam naučí s tím telefonem, s těma počítačem a tady s těma věcma, je to potom jako těžké, jo, je vést k tomu sportu. Každopádně dneska už jsou různé alternativní i školy, dá se říct, že je tam navrací zpátky do té přírody, což je úplný základ a prostě to dneska dětem chybí a to mi přijde, že tam to všechno jako pramení. Já teďka prozradím možná jednu z vašich osobních věcí, kterou jste mi řekl, a to je to, že jste prodal byt v Karviné a přestěhoval jste se do Beskyd. To znamená, vy jste udělal přesně ten krok, který teďka radíte i těm ostatním, a to je ten návrat do toho zeleného, do toho prostředí, od kterého jsme se, nevím proč, ale asi to bude i díky ty technologii, trošku začali odtahovat a dívali jsme se na barevné obrázky v telefonech a na počítačích a zapomněli jsme, že nejhezčí je na čerstvý vzduch se podívat do hlubokého lesa. Ale přesto si neodpustím jednu věc. Řekl jste, že v určitou dobu, po těch dvou letech MMA, ve vás něco se změnilo. Někdy člověka změní vážná choroba, někdy ho změní, že má nějakou nehodu. Jo? Co se stalo ve vás, že najednou tam došlo k tomu bliknutí a řekl jste, ne, kudy cesta nevede, prostě do jinudy. U mě se tam spojilo jako více věcí dohromady. Já jsem se vlastně přestěhoval za bráchu do Prahy, bydleli jsme spolu a musel jsem si tam najít práci, protože jsem zpočátku fakt se tím sportem nemohl živit. Našel jsem si práci a v tom už jsem tak začal jako přemýšlet, jestli ještě chci dělat ten sport, jestli jako mi to za to úplně jako stojí. Takhle skloubit dvě věci úplně to nebylo jako jednoduché. Tak do toho jsem dělal ve Fotolabu, tam jsem ještě neměl nějaké velké penízky a samozřejmě, co mi nenapadlo, já jsem se styděl si půjčit třeba od bráchy penízky nebo od rodičů, že prostě na ty základy v Praze nebylo to úplně jako jednoduché na ty začátky. A půjčil jsem si od kamarádu a začal jsem sázet. Já jsem si vymýšlel různé pohádky prostě a že prostě potřebuji peníze tam na nějaké proteiny a tady ty věci a nakonec to skončilo tak, že jsem fakt spadnul na hubu, ty peníze jsem prohrál a vrátil jsem se vlastně zpátky do Karviné a všem jsem řekl vlastně, co se stalo. A u té doby vlastně tak jsem si říkal, ne, já už vlastně nechci ani jako profesionálně sportovat, protože já jsem ještě beran, zarytej prostě ještě v ascendentu lva a tam prostě to je takové ohnění, které když něco dělá, tak to prostě dělá naplno. A když jsem se věnoval tomu sportu, já jsem pro mě nic jiného neexistovalo, já jsem byl tam úplně jako mentál. Já jsem si
Já jsem měl tréninky podobné jako už ve 12 letech, jak měl Jarda Jágr, kdy on si dával po tréninku 2000 dřepů třeba. A já jsem dělal úplně to stejné, já jsem byl pak jako až pacient, tak jsem si říkal, ne, tady cesta nevede. Chci poznat i něco jiného než ten sport. V kolika letech tohle to u vás nastalo, když to, jestli se můžu zeptat? Když jsem začal takhle více makat na sobě? No ne, myslím si, to období, kdy jste přeskočili, jo, to jste řekl, do sportu a jdeme na tu druhou část, o čem se budeme spolu bavit. To znamená po tom hazardu, když to takhle řeknu, nebo po tom sázení. To by bylo 20. Ve 20 jsem se stěhoval vlastně zpátky do Karviné. No. Takže přesně před 7 lety. Včera to bylo před 7 lety. No. Včera jste měl narozeniny, takže ještě dodatečně vám přeju samozřejmě všechno nejlepší. A pojďme teda začít tou druhou stránkou věci, ale dovolte mi předtím takové reklamní okénko, protože samozřejmě náš pořad je, točíme pro spolek ForSport, to je nezisková organizace, která pomáhá sportovcům s náročností, to znamená přispíváme dětem i dospělým našim členům částky na sportovní vybavení pro své sportování, na kurzy a na všechny tyhle ty věci. To znamená, máme nějaké partnery a teďka si dovolím teda jmenovat firmu Grand Café v Jihlavě, který pro nás vyrábí kávu ForSport. Všiml jsem si, že pijete kávu, to znamená, pokud byste měl zájem, Tome, můžete si u firmy Grand Café ForSport kafe objednat a my z každého kila získáváme 100 korun, které potom samozřejmě můžeme věnovat těm našim sportujícím dětičkám a máme tady sportovní triko bavlněné tréninkové od sportovní-pomůcky.cz, což je jeden z dalších našich partnerů. Samozřejmě každý můžete přispět na náš transparentní nebo respektive na transparentní účet ForSportu, jakoukoliv částkou, pokud se vám líbí naše rozhovory, můžete si dát odebírat náš rozhovor, v tu chvíli se samozřejmě zúčastníte i této soutěže a každá vaše pomoc, pokud máte firmu a chtěli byste propagovat svoje zboží prostřednictvím našich pořadů, tak se nám ozvěte a samozřejmě budeme rádi, že budeme moci rozdělovat větší peníze mezi sportovce. A poslední věc, kterou chci ještě říct, je samozřejmě, pokud jste sportovec a chtěli byste čerpat jakoukoliv finanční pomoc na vaše sportování, nebo ne jakoukoliv, ale v rámci našich možností, co vybereme od našich partnerů, tak stačí na webové stránce forsportzs.cz si vyplnit přihlášku a my už se vám, nebo respektive lidi z ForSportu se vám ozvou a proberou s váma všechno potřebné. Tak, to je tečka. A teďka jdeme losovat a respektive Tomáš nám řekne jedno číslo od jedničky do 344, protože 344 máme pravidelných odběratelů našeho pořadu. Tak je to na vás, Tome. No, číslo to bude 5, no. Ty jsem nosil hodně ve škole a tohle číslo nosil René Bolt a byl to můj oblíbený fotbalista, takže... Takže pětku už vidíme, kdo vyhrál a tenhle ten člověk, ať se nám ozve na e-mailovou adresu a my mu zašleme tyhle věci. Tak, konec reklamního okénka a jdeme pokračovat ve vyspovídávání zajímavé osobnosti Tomáše Kozmy. Tome, pojďme teda se přehoupnout z toho aktivního sportu do toho, co dnes děláte. Předpokládám, že nějakým způsobem rekreačnímu sportu se ještě věnujete, ale pojďme se popovídat i o tom, jak vás napadlo, že to bude zrovna v začátku to sportovní masírování a potom jste k tomu přidal další věci. Rozpovídejte se o tom, co vlastně všechno klientům nabízíte, kde, na jakých stránkách se na vás můžou obrátit a tak dále. To samozřejmě tady pod tím textem ve vašich odpovědích bude, takže si to můžou lidi obsat, ale povídejte. No, co se týče masáží, tak já jsem s nima vlastně začal asi před nějakýma 5 rokama, kdy jsem to začal fakt jako aktivně, když jsem se fakt rozhodl, že prostě budu masírovat. A já jsem vlastně studoval sportovní gympl v Ostravě a už tam jsem měl k tomu, už jsem tam měl tu potřebu tak nějak věnovat se tomu tělu více do hloubky. No, tak asi 4 roky zpátky jsem dostal jsem maserský kurz v Ostravě u Davida Rozbroje. Tak jsem podstoupil tady ten kurz a začal jsem vlastně masírovat více
více tady ty sportovce, začal jsem baňkovat a bylo to více jenom o tom fyzickém těle. Tohle trvalo zhruba nějaké 2 roky, možná, no, dejme tomu 2 roky. A pořád se mi vraceli zpátky, jo, já jsem jim byl schopný nějakým způsobem pomoct, ale za 2 týdny přišli prostě se stejným problémem, že nic se tam vlastně nezměnilo, oni nezměnili přístup nějaký k tomu, k té změně. Tak jsem si říkal, tyjo, kde dělám chybu, nebo co dělám špatně. Tak jsem začal více se zajímat, četl jsem knížky o psychosomatice, tady těch věcech. Podstoupil jsem pobyty ve tmě, ať už 7denní, nebo loni i 10denní. A tam jsem si pak uvědomil, že já mám vlastně, možná to máme všichni, ale já jsem si to zvědomil tak, že já mám v rukách tu léčivou energii, kterou bych měl vlastně jako předávat lidem. A když mi ta zpětná vazba fakt chodila, že jsou spokojení, že jsou nadšení z těch energetických masáží, že prostě cítí se úplně jinak, tak jsem si říkal, a možná bych měl jako trošku změnit přístup, že bych z těch sportovek měl přejít více jako do hloubky, řešit s nimi fakt ty jejich problémy, tam, kde to vlastně pramení. Často z jejich jako dětství, no. No, tak jsem začal vlastně se věnovat tady tomuhle. Do toho jsem si vlastně teďka udělal kurz meditací. Takže se věnuju vlastně i meditacím. Do toho vlastně teďka ještě studuju, nebo začínám vlastně příštího týdne studovat jogu. Půlroční kurz u jednoho Inda, u Kabíra, u Olomouci, skvělý člověk. Takže teďka to směřuju tady tím směrem, no. Masáže, meditace, yoga. Do toho vlastně včera jsem spustil svůj vlastní e-shop se zdravou výživou s doplňkama www.bezdravistomem.cz. A teďka to směřuju tady tímhle směrem, no. Samozřejmě nechci, aby ta moje značka byla jenom o prodeji nějakých doplňků. Ten můj záměr, proč jsem to vlastně vytvořil, nebo vytvořili jsme to ve 3 lidech, tak byl ten, že vlastně chci vytvořit komunitu, která bude ctít rovnováhu mezi duší, duchem i fyzickým tělem. Že tam prostě vždycky musí být rovnováha, protože jakmile tam jedno z toho jako vypadne, něčemu nevěnujeme pozornost, tak ono se to vždycky projeví na tom fyzickém těle. A myslím si, že to je častý problém sportovců. Tak to vnímám takhle, že spousta sportovců, kteří mi tady přijdou a s něčím se mi svěří, s nějakým jejich problémem, tak tam je to často, no, jakože zanedbávají tu svoji duši a pak vyloženě duší jenom to fyzické tělo, ale tam to musí být rovnováha, no. Tam musí mít zpracované ty své emoce, zpracovanou tu svoji mysl, jinak ty výkony nikdy nebudou prostě tak úžasné, jako když se to všechno jako vyladí, no. Ale pojďme se třeba pověnovat tomu aspoň chviličku, to je ten pobyt ve tmě, jo. Znamená, samozřejmě něco jsem o tom slyšel, naši diváci asi taky. Jak tohle to vlastně probíhá? Kde jste to absolvoval, jo? Co jste je, co jste byl, jak to funguje? No, já jsem byl loni vlastně na 10denním pobytu a to bylo v Hodoníně u Kunštátu, u jednoho terapeuta, ke kterému jezdí vlastně i náš známý Jirka Procházka, který bude mít teďka titulový zápas s Gloverem Teixeirou v UFCčku. A on tam má vlastně 3 maringotky. A on tam má ty maringotky, oni jsou nějak izolované nějakou pěnou, takže tam je fakt úplná absolutní tma. Je tam záchod, je tam sprcháč, je tam malinký prostor na cvičení a postel. A to je všechno. A tam jsem vlastně jako trávil teďka 10 dní a z toho, já jsem tam byl teďka 7 dní bez jídla. Já jsem si to chtěl dát ještě celých 10 dní bez jídla, ale jsem fakt byl to úplně jako vycuclej, já už jsem to prostě nedával. Že už jsem byl fakt na hraně toho, aby to moje fyzické tělo fakt jako odešlo. Už jsem si říkal, jako to už nedal. Pak jsem tam hodně bojoval s tím egem a pak si říkám, ne, to nemá smysl. A co teďka řeknu dobře, no tak zavřu se na 10 dní nebo na 7 dní do tmy. O čem to je? Vyčištění si svých pocitů, přemýšlení o sobě, vyčištění organismu. Co je ten cíl tohle z toho pobytu? Co by vlastně ten člověk, proč by tam měl jít, doporučení? A ten cíl je takovej, aby si tam člověk předtím, než tam jde, aby si tam stanovil nějaký záměr, jakýkoliv. Ať je to, já jsem tam šel třeba teďka s tím, abych si zharmonizoval mysl, abych si fakt jako vyloženě ty svoje životní priority, abych si nějak se skládal,
A to bylo vlastně to, proč jsem tam teďka šel. No. Každopádně každý si tam může dát jiný záměr, každý tam nebude něčemu jinému, každý si řeší nějaké své problémy, kdo dneska nemá problémy, že jo. Ale ono, tam to vlastně v té tmě funguje tak, že tam každá emoce, každý pocit je tak tisíckrát silnější než za každodenního života. Což se tam stane to, že tam si člověk musí vyřešit ty své problémy, protože tam se to pořád vrací. Tam prostě, když mi přišla nějaká myšlenka třeba, já jsem ji nechal jako odejít, nechtěla jsem ji řešit, tak ona přišla znova. Ona prostě obsala kruh a vrátila se zpátky. A tak mi to udělala třeba třikrát, tak jsem pochopil, aha, tak já si vlastně jako musím vyřešit. Jako, nemám ji asi zpracovanou úplně. Takže první 3 dny jsem tam řešil třeba jenom tohle, že jsem si tam zpracovával ty své myšlenky, které normálně za denního života jsem neměl moc prostor jako řešit, no, protože byla třeba spousta práce a podobně. Takže tam řeší hlavně tu svoji mysl, no, zpracovával si, jakmile si zpracuje svoji mysl, tak tam potom přicházejí emoce a začne čistit svoje emoce a už jde více a více do sebe, až se tam může někomu stát třeba to, že se mu tam vlastně aktivuje. Ono se v józe tomu říká Ajna čakra, ono to je vlastně třetí oko, jestli jste někdy slyšel o tom, ono to je vlastně, slouží to hodně k intuici, k jasnovidění a takhle. A mi se to tam vlastně otevřelo 7. den. A já jsem vlastně viděl minulé životy a tady ty věci. A jako byl to fakt masakr, já jsem nevěděl, co to vidím a ptal jsem se sám sebe, jako co to je. Jako to není normální, jsem si říkal, jestli jako nemám fakt halušky. Ale jakmile to člověk pak vnímá jako bděle a ví, že nespí, tak jako, že fakt jako je to skutečné. No. Je to něco jiného, když si dá člověk houbičky a ví, že je na nějaké droze a má nějaké vidění, má nějaké halucinace. Ale jakmile to přijde samo od sebe a je to hodně zvláštní. My jsme tady před 14 dny před třeníma nedělema měli pana režisera Stacha, který si prožil dvakrát klinickou smrt, to znamená trošičku nám i o tomhle těch věcech vyprávěl, o tom duchovnu, o tom, co ty materialisté moc nechtějí slyšet. Nicméně vám se to stalo taky, to znamená určitě je to zajímavá, strašně zajímavá věc, o který bychom se mohli bavit asi i dlouho, zvlášť s lidma, který něco takového pocítil, a vy jste teďka řekl, že jste přesně tuhle tu záležitost pocítil. Nicméně chodí k vám určitě vaši klienti. A ono v dnešní době, kdy, já řeknu, dneska nejmilejší zpráva je, že když to řeknu, že někdo umřel, jo, to prakticky, když dneska sledujete zprávy, internet, tak to je samá negace. 2 roky svým způsobem nás izolovali, sice ve svých rodinách, některý lidi vůbec ne. To znamená, já si myslím, můj pocit je, že neuvěřitelně za 2 roky ta společnost, ta vrchnost, globalisti, nebo já nevím, jak to mám nazvat, prostě vystresovali celý národ. Jo. Pozorujete něco takového na těch vašich klientech, protože přece jenom už můžete porovnávat nějaké období, že dneska k vám přicházejí ty lidi jako v horším psychickém stavu, nebo jak se lidi mají vůbec od toho oprostit? Protože samozřejmě každý máme mobil, koukáme do něj 20krát za hodinu. Jo? To jsou prostě běžné věci. Mladí lidi dneska prakticky mobil berou všude sebou. Jo? To je úplně součást dneska už skoro jejich života. Jak vy na tohle to koukáte? První věc, co jsem udělal, tak jsem odstranil televizi. To byla první věc, protože tam je to jako mašírka úplně neskutečná. I když ono to dneska se na nás valí ze všech stran, ať už to je rádio, ať už to je telefon, ať je to cokoliv, tak ono to je fakt jako všude. Člověk jde na ulici a vnímá to, že lidé se nebaví o ničem jiném, než teďka o situaci na Ukrajině, o covidu a tady těch věcech. Ale musím říct, že za poslední půl rok, kdy jsem prošel já svou nějakou největší změnou, co vnímám u sebe, tak já jsem si kolem sebe vytvořil takovou bublinu lidí, kteří tady tohle vůbec vlastně neřeší. Že to vlastně teďka jde úplně jako mimo mě. Samozřejmě já si ty informace nějaké zjišťuju, snažím se vždycky na to koukat jako z více úhlu, nebo alespoň jako z nadhledu, že ne úplně jako příliš věřím tady té jedné oficiální propagandě, která nám je jako tady vštěpována, ať už to je prostě Seznam a podobně, jo, tady tyhle jako novinky a tak. K tomu moc úplně jako nevěřím. Ale snažím se tak koukat na to jako z více úhlu, ať už jste jako pro ruské propagandy, tak ať už jste jako pro západní a
tak nějak jako jenom to pozorovat, nehodnotit to, no. Hmm. Ono, tady tohle je jako jediná cesta k tomu, jako zůstat jako zdravý ve svém středu, protože jakmile já začnu tady do tohohle více zasahovat, což mi se taky občas stane, tak mě to semele. Hmm. Toho je prostě tolik, toho se začne tak kupit, to prostě nedávám. Tak vždycky z toho musím jako vystoupit a nehodnotit to, co se děje, no. Hmm. Radši fakt se soustředit sám na sebe a... Takže stará pravda, která říká, změň sebe a svoje okolí a je to to nejlepší, co můžeš na sebe udělat a nehleď na to, co je tam nahoře, protože stejně nemáš šanci to změnit a jenom si ubližuješ tím, že to sleduješ a rozčiluješ se nad tím. A teď mluvím k sobě, protože mě to úplně neuvěřitelně ubíjí. Ale pojďme teda říct rovnou k té vaší práci. Jo. To znamená, mě tam zaujímalo to, že tam je teda nějaké spojení tělesného masírování nebo nějakých těchto věcí, ale i s nějakýma pohovorama. Jak teda, pokud můžete prozradit, jak probíhá takový sezení u vás, nebo je to individuální, popovídáte si, co ten člověk očekává. Co od toho očekává? Od té návštěvy u vás? Já mám vlastně maximálně vždycky 3 klienty za den, a to fakt jako maximálně, to většinou to je 1 až 2. A většinou to trvá třeba 3-4 hodiny. Takže třeba klient přijde, my si pokecáme u čaje. Většinou lidé ti klienti mají tendenci se mi otvírat, svěřovat se mi hnedka. To tak země cítí, že já nemám potřebu je úplně jako soudit. A oni se mi otevřou a fakt cítí, že mi jako můžou důvěřovat, že já je vlastně jako nehodnotím. Je to všechno v pořádku, tím, čím si procházejí, protože vlastně ty jejich problémy taky někde vznikly a ono to většinou fakt jde úplně někam o další jako generace, jo? Úplně někam jako dozadu. Takže já to fakt jako nehodnotím, každý si prožíváme jako svoje problémky. A trvá to zhruba 2 hodiny, kdy si tady společně jako povídáme, až potom teprve jako jdeme masírovat. A ta masáž taky trvá, jo, zhruba 90 minut, až 2 hodiny třeba. A tam už to je jako hodně individuální. Jo? Nemám vyloženě nějaké specifické hmaty, které používám, ale na každého používám vlastně něco jiného. Že u někoho třeba cítím, že ještě občas je potřeba třeba použít i ty baňky a pak se soustředí více na to fyzické tělo, než na to energetické, ale je to fakt různé. Já mám tady třeba pár klientek, které si prošly třeba znásilněním a s nima je potřeba pracovat úplně jinak, jo, tam je to vlastně úplně bez bolesti, tam už je to vyloženě jako jenom dotek, aby získali zpátky tu důvěru v ty muže a je to vyloženě třeba 2 hodiny jenom hlazení, no. Takže je to fakt hodně individuální. Teď možná se zeptám hloupě, ale myslíte, že je znát takovýto, nebo že to děláte třeba proto, ten pohovor před tím, že ten člověk se tím pohovorem uvolní, že to svalstvo, že ze sebe vypustí ten stres, že potom v uvozovkách to není taková dřina, jako když by ten člověk byl ve stresu, napnutý, neumí uvolnit ten tonus svalový. Je to i proto dělaný ten pohovor? Jo, musím říct, že právě když jsem začínal masírovat a ke mně přišel klient, tak mi třeba trvalo 30-40 minut, než ta tenze pak odešla, jo? Že to oni pak byli úplně v napětí, ty ramena měli úplně za tuhle, nebyli schopni jako pak uvolnit to tělo. Tak jsem si říkal, jo, je potřeba to fakt změnit, více se tím povídat, více je otvírat, aby pak už šli potom na to lehátko s tím, že se mi tam můžou úplně uvolnit, že si tam prostě můžou jít pospat třeba. Takže je to určitě i tady kvůli tohohle. No. A teďka, když řeknu, jestli zase to není tajný, poměr klientů, ženy, muži, máte víc ženských, nebo i chlapi k vám chodí rádi? Hodně se to střídá, ale musím říct, že za poslední třeba 3 měsíce, kdy jsem si prošel tím meditačním kurzem, tak mi chodí třeba 90% ženských. Takže se to hodně, ono se to tak jako fakt jako střídá. Zrovna v těch chvíle, kdy já prožívám třeba více to ženství, tak mi chodí více žen. Když já začnu více v sobě probouzet zase toho muže, řešit více svoji tu mužskou podstatu, tak mi chodí zase více muži. Fakt, jak si to já nastavím, tak mi to prostě do toho života chodí. No. Hodinky se nám pomaličku dosypávají, ale ještě se zeptám. Teď jsme mluvili o tom, že svým způsobem zase
To, co vy jakoby si, nechci říct přejete, ale vyzáříte ven, to znamená to svoje přání, že teď se chci věnovat víc ženám, tak je vyslyšeno něčím a přivede vám tam zase tuhle stup. Přesto si říkám, že aby žena se začala svěřovat chlapovi, je docela, jako, musí tam být určitě větší důvěra, než když možná přijde žena za ženou, za kamarádkou. Ale zase si na druhou stranu myslím, že když zlomí tu bariéru ta ženská, takže potom je daleko radši, že se svěří mužovi, než někde kamarádce, protože ve vás je to fakt zamčený jak ve vrbě. Je to tak? Nebo cítíte to stejně? Jo, já to tak cítím taky, no. A právě proto mi to teďka více táhne k těm ženám, že cítím, že jim vlastně jako více pomáhám, než těm mužům. Jo, že více otvírám ty ženy vlastně teďka, no, protože oni cítí, že vlastně pro ně to je taky zvláštní, když se vlastně takhle dokážu jako svěřit muži, no. My jsme vlastně na tom meditačním kurzu, nás tam bylo 20 a z toho bylo 18 ženský. Takže tam jsem se taky učil jako zpracovávat tu ženu, no. To bylo fakt úplně něco jiného, no. Dobře, Tome, hodinky se nám pomaličku dosypávají, to znamená náš hovor, který útek, která je jako voda, pomaličku budeme směřovat k závěru. Jaké máte cíle do budoucna? Je to teďka to, co vás naprosto naplňuje a neplánujete, a řeknu třeba období za 5 let, nebo máte nějakou vizi udělat nějaký centrum, nějakou rekreačku, kde bude prostě najíždět nějakým větším množství lidí, budete mít terapeuty. Jak to vidíte? Nebo jít tou individuální cestou sebe sama? Vy jste to řekl úplně přesně teďka s tím centrem. To je přesně to, co jako vidím tam někde do budoucna, za 5, za 7 let třeba. Ale už teďka to vlastně začínám postupně budovat, protože dneska vlastně vypouštím ven plakát, kde budeme dělat psychoterapeutický pobyt spojený s jogou a s meditacema. Takže už to takhle chci směřovat i k tomu, aby jsme vlastně dělali tady tyhle pobyty, aby jsme se pak setkávali s těma lidma, kteří jsou podobně nalazení. A časem určitě svoje centrum, no. To je můj sen velký. To je vize, kterou vidím fakt jako hodně a vidím ji hodně silně a viděl jsem ji i ve tmě právě. A vím, že je to ta cesta, kterou se mám vlastně jako ubírat. Takže Tome, já vám chci strašně moc poděkovat za to, že jste si v sobotu odpoledne na nás udělal čas. Věřím tomu, že se vám vaše sny splnějí a samozřejmě vám v tom strašně moc držím palce a věřím tomu, že všichni naši diváci, kteří tento pořad uvidějí, to budou mít naprosto stejně a můžu vás ujistit, že pokud budete dělat svoji práci dobře, a já si myslím, že ji budete dělat dobře, protože ji děláte ze srdíčka, zevnitř, tak těch klientů budete mít taky hodně, protože ten svět se totálně zbláznil a těch vystresovaných lidí, kteří budou chtít najít cestu k sobě sama, si myslím, že bude určitě v nejbližším období určitě přibývat. Takže já vám strašně moc děkuju a dávám vám samozřejmě poslední slovo, jako vždycky našemu hostovi. Já taky moc krát děkuju za tento rozhovor. Povídá se s váma úplně krásně a taky nechápu absolutně, jak to uteklo. Přišlo mi tak nějaký 7-8 minut, jo. Takže tak bylo to, co se ještě. Takže jo, to někdy. Děkuju moc a mějte se moc hezky, ať se vám splní všechny vaše předsevzetí. Děkuju, mějte se krásně. Naschledanou.